1936 v barokním slohu a nechali ji tehdy postavit místní šlechtic František Wilhelm Larisch. Vlivem podolování, ten kostel, které začalo roku 1854, ten kostel se naklonil o 6,8 stupňů na jih. Nyní už je šikmější i než tedy Šikma ve Švíze. No a co je možná ještě zajímavější, že on poklesl o 39 metrů. On byl kdysi opravdu na kupci. Peace.